Vážení diváci, pamatujete si, co jsme kritizovali na Mánesově mostě a na Čechově mostě, jejichž jsme nedávno natáčeli recenzi? No moc toho nebylo, ty mosty jsou hezký. Tady je výhled na Pražský hrad, tamhle sice není výhled, ale Čechův most je zase jako ocelovej, jedinečnej v centru Prahy. No ale jsou špinavý od samolepek a od zámečku. No, tak jsme si řekli, že když je teďka takovej krásnej začátek léta, takže to vyčistíme. Jenom jednu, protože se nabudíš, jo. Pracovní rukavice, to je pravda, v čem si je. Hezky, ne? Tak vlastně. To je super povrch. No jako jo, já si myslím, že to je dobrý. Jo, ale jako z Karlovy mostu by to nešlo. Nebojí ruka. To je nějaký modrý. Drubu. Právně. Ale tvojí smůla už jsem hotovej. Už jsem dál. Dneska jsem si to ověřil, byl jsme poprvé ve škole. Máme člověka, který je o hlavu menší než já. A je starší. O půl roku. No, jsi o hlavu menší. Pracuj. No, ale o kolik let mladší, jo? O pět? 15. Jak bude vysoký Matěj, až mu bude 15? No určitě vyšší než Honza v 18. No to je něco, co jsem očekával až na Čechově mostě. A sice, že tady máme naše oblíbené, respektive neoblíbené zámečky, které nám taky hyzdí naše památky. Tudíž na kleště dojde už teďka. Ty vole! Dane, proč sundáváme zámky? Tak. Jako samolepky jsou jasný, že jo, to je hnus. Ale zámky, teď je to láska. Tak ale ono, zámek sám o sobě něco váží a
samozřejmě tomu zábradlí to nedělá úplně dobře. Ne, že by tohleto zábradlí bylo zrovna ním nějak moc přetížený, ale kdo ví, co by bylo za pár let. Ale určitě v Praze najdete i jiný most, tímhletím směrem, na kterým je zámků mnohem víc a tomu už to škodí. Výstrojská lávka. No to bylo všechny plná zámků. Stejně zas brzo rozpadnou. Dnes pak budeme muset koupit zase další zámek a to je prostě zbytečný. Pak se vám to zase rozpadne ten vztah. Ale nebudeme si hrát na žádnou morálku, kdybyste to nedělali, tak nemáme tady práci. Jste bez videa, že jo, všichni jste smutný. Takže je vidět, že každá lidská činnost pomáhá. Tak jdeme na to. Co to je? Já jsem našel první koš na celém mostě. Vůbec to není uspůsobený pro časté čištění samolepek. Přesně tak.